Tak bych poprosil chlapy, aby jim pomohli s tou stříkačkou umístit na základnu, aby se s tím holky tak nedřeli. Zahradnictví Jaroslav Gruber, restaurace na Skutách, pan Pavel Sýbal, autodoprava, paní Marie Stůlíková, vinotéka Tučná, paní Jana Pojarová a Marek Švehla. Mám tady výtku, že jsem na někoho zapomněl, takže se omlouvám, ale ještě mezi ty sponzory patří Luboš Filip. Nějaký nedopatření se mi sem nedostal na ten soupis, proto jsem to nečet, takže ještě jednou se omlouvám a poděkování. Na týho útoku se počítá tím, že se ty sudy proudem vody povalí. Propozice jsme nechávali stejný jako v minulých letech, nevymýšleli jsme žádné novinky, takže si myslím, že ty družstva, které sem jezdí na tu naši soutěž, to znají, velice jsou připravení. Závodníci na místa. A jdeme na to. Startováno, takže ženy z Lofousic jako první na trati. Prvním úkolem je smotat veškerý hadicový vedení do předepsaných kotoučů na dvojito, vyzbrojit se zbývajícím nářadím pro splnění požárního útoku a libovolným způsobem provést... Jedu! A je tu ohromný ticho, fandit, drobec. Takže ženy z Lofousic nám předvádí, jak se motají hadice. Nějakou podporu by to chtělo, jasně.
vzhledem k tomu, že soutěží družstev je málo, bylo dohodnuto, že bude provedeno dvoukolový. Takže pokud se to v prvním kole nepovede, bude ještě jedno. A já věřím tomu, že se to povede. A že ty časy se budou jenom a jenom zlepšovat, jak to většinou bývá zvykem. Takže první proud nám prochází přes bariéru s oknem, ukončené nástřikovou čárou. Druhý proud, dvoumetrové bariéry, kde je přistaven žebřík. Upozorňuji, že veškerý materiál prvního proudu projí tou překážkou, včetně závodnice. Na tom druhém proudu je třeba dávat pozor a zajistit si to jištění toho proudaře ještě před výstřikem vody z proudnice. Pozor na přešlapy. Tam na tomu prvnímu proudu schází pár metrů. Tam by to chtělo asi mu pomoct. Zadání soutěží, takže se budeme mezi sebou komunikovat na frekvenci U. Děkuju. Samozřejmě, ale myš máš, jo? Kdyby... A rovněž jdete stresnej k tomu. Takže počkáme, až se vyprázdní přívěs a předvedou nám manipulaci s přívěsem ještě ten. Poběží jako první s přívěsem. Rozhodčí opravdu dohlídnou na to, že ten přívěs bude opravdu prázdnej, že to všechno šlo vyndat. Závodnice na místa, připravte se ke startu, pozor! A je odstartováno, družstvo žen z Lochouci, tak nám předveďte, jak vám to půjde s přívěsem. Hlavně opatrně tady potom rozdělovačí, bude trošku mokro, ať se něco nestane, jak neukouznete. Výborně. Krásná týmová práce celého družstva, tak to má být. Tak a teď ustavit a zapackovat.